Na první den v práci se člověk vždycky těší. A tady ještě o to víc, že je první den a nejen ten první, ale hned několik dalších má sebou i trenéra. Filipe, tak jdeme na to, ne? Libore, určitě. Já si to myslel. Paletu a jasný, jdeme na to, jdem. Tak, to se nám nepovedlo hned na poprvé, zkusme to ještě jednou. Co ta páčka? Jo, páčka. To jsme si říkali. Co s tím? Mám... Vypumpujeme pěkně. Vypumpujeme a napumpujeme. Tak, skvěle. To nám bude stačit a teď opatrně na prodejnu. Pane Libore. No? Musíme dávat pozor, kudy jedeme. Zvládáte? Potřebujete pomoci? Já si pauzu si dám. Pojďme. Dobrý. Popadněte no. První karton. Jasný. Nezapomeňte na zásady prezentace a válcování. Ano. On tady si chcete osobně ty sledě, jak jste chtěl vidět. Jo, potom, dobře. Jsem to prezentoval, jakože. No. No, je to. Tak, pane Libore, doložil jste to správně, a co jsme si říkali o tom válcování. Jo. To se nám opět nepovedlo. Hoďte tam ty sledě. Vždycky pod šítek. Já tam hodím tyhle si zbývající sledě. Tohle nám nejde. No nejde, tohle nejde. Se nám nedaří. No, tak. Jak se vám líbí ta prezentace? No strašný to je úplně, to vidím, si ten pán ani nechtěl ty sledě, že jo. Musím vyrovnat. Tak člověk. Ježiš, to si to úplně si jo. Pojďme dělat něco jiného. To se nedaří. Pojďme zkusíme něco jiného a zkusíme bratné lahve. Jo, no to v tom budu výborný. Kde Filipe, tohle se tady... To je několikrát za den, Libore. Pojďme, pustíme se na to. Nezapomeňte na správné sortování lahví. Co to bylo za večírek tohle? Každý večer je takový. Co teda někdo si opravdu užil? Hele, někdo jede. Dobrý den. Dobrý. Díky moc, že jste toho tolik koupil a tolik vypil. Tak dík. Hezký den, mějte se. Pane Libore, vidím, že opravdu vstřícnost je vaše silná stránka, ale tou vstřícností tu Tomru tady neuklidíme. Nezapomeňte na ten lísteček, co? Pojďme, zkusíme to na prodejně. Hele, tady to. Někdo nedopil. Ne, dobrý. Je pro vás otevírání. Dobrý den. Já vám, chcete ty brambory, já vám pomůžu s nima, abyste to měli. Ne, pane Bouči, ne. To víte, že ne, já vás zdravím. Jak se máte? Ano, tak to víte, stáří je hotový. Není, vypadáte výborně, je máte tam, všechno. Je tam osmička, mám s tebou. Jo, tak to je dobře, to jsem rád. Nechcete pomeranče? Ne. Ne? Nepotřebujete savo? Ne? Jste chtěli to tady, fakt si to, přijatelná cena. Máte, jo? Pohodě. Pane Libore, co děláte? No nic, jak jsem dostal hlad, už tady chodit, tak... Ale teď máme přestávky a zboží přece veškeré musí být zaplacené. Aha, já no vím, to... že ve střísnosti jsou opravdu velmi dobrý, ale musíme se pustit do té zeleniny. Jo. Jen po zdraví a vstřícnosti zákazníky neobsloužíme. No dobře, tak jako, co budete chtít, já to udělám. Pane Boučku, co jsme si říkali? Já měl hlad. Pojďme zkusit zeleninu, ale konzumace na prodejně opravdu bez zaplacení není možná. Toho se vyvarujte. Já bych hrozně rád zkusil tu pokladnu jako ta zelenina, tak jako já chápu, že tady celý kus, ale to je pracní. Teď jsme přinesli ty okurky, když si přece řetkvičky, saláty, brambory. Pojďme zkusit pokladnu, na tom já budu dobrý, já chci tím prachy. Libore, nezbývá moc oblastí, ale na zkušenou. Tady říkávaj, ještě jste mě neviděl na pokladně. Tak to bude lítat, to bude fronta. Přesvědčil jste mě, pojďme to zkusit a uvidíme tam. Mám hrozně dobrýho trenéra. Něco jako Mourinho je pro mě. Jako Mourinho pro Cristiana Ronaldo nebo Ferguson pro Wayna Rooneyho. Mám tak skvělýho trenéra. Tak střícnýho. Já jdu na pokladnu. Super. Jak se máte? Dobré. Dobré? Dobré. Odkaz je? Slovenská. To je jasné, ale odkaz. Italský rádok. To je všechno. 145 korun. Všechno víte pravdu. Skvělé. Je to pravý? 145 korun. Další. Pěkný díka, mějte se hezky. Nashledanou. Zase ta okurka. Pane Libore, počkáme, my základní podejme a začneme mákovat další. Mějte se hezky, nashledanou. Máte odejít, protože musím čekat, až budu tady. Ten časopis? Ne, ten je můj. Ten je váš. Ten je můj, to kdybych se nudil, tak... Co by teď asi lika rajče tam? 184 korun. Karta, ty krás. Ale tak to vezmu já, když tak. Fakt, to bude, kluci, to je dobrý, já to zaplatím. Tohle já si vrátím, to je 284, to je pro mě. To je 216 korun, nemej. Kluci, dobrý, mějte se, ahoj. Hele, Zuzko, já to vzdávám, na tohle já nemám, pojďte to dodělat. Já se hrozně omlouvám, já prostě jsem to psychicky nevydržel, to nejde. To nejde, pane boj. Já opravdu cením vaši snahu. Vy máte snahu, máte chuť, ale já se obávám, že to spolu nezvládneme.
Moje mise byla neúspěšná, prokazatelně na kariéru prodavače. V jedné z provozoven Lidlu nemám. A musím říct po tom dni, že máte můj obrovský obdiv za to, že to zvládáte, protože to není práce nikterak jednoduchá. A nám jako zákazníkům to vždycky přijde snadný. Tak teda fakt velký dík a klobouk dolů před tím, co děláte. Děkuji taky trenérovi, ale hold se budu držet svojí profese. No, ale myslím, že mi to slušelo.